Tak, toto je můj zavlažovací systém, který jsem právě vymyslel. No a kočka se na to přišla taky podívat, bělina. Jo. Takhle pěkně a zalivám řepu, přece to nebudu nosit v konvích. Takže tak. Primitivně jednoduchý. Takhle se prý zavlažuje i rejža. V Vietnamu nebo kde oni to dělají. Doplněk musí být. Bez toho nemám nápady.